Dejte si tam ty schody, vole! A skoč do tý jámy tam nahoře. Nejdem? Doufám, že jo. Kdo jiný ne? Aby se s ním nemusel dřív váš na půlce. Jirka se ptal, já vám půjčím že svůj balon, jestli chcete. Ale nedali vole. Nedali, ale... To by bylo čas, že tam lápa. No, tohle máme asi vole. Jestli teda takhle, Nebyli jiný lidi, který se tady toho byl to. Tady pojď, jo, to je toho. Tak je to úplně. Hraj stejně. Pojď doprava. Ty si vemte, vole, tyhle ty a nazdar. Hraj stejně. Pojď, zemo. Hezky. Do levačkou. Romane, dobře, vole. Pojď, já jsem tam. Romane! Hova. Pojď, babi, pojď! Hej! Hej! Tam! Pojď tam!
Jak se dá? Hraj tady na tu 12. Musíš hrát tady na jednoho a Romana druhýho. Ne, to by bylo. Nebo když to, tak jenom toho. Romane, tak, Romane, ty buď tady s hráčem. Dobrý, ale nezdrhej takhle moc, jo. A mi to otevřel, jsem tam za mě. Pouším. A musíte vyhrát, jo? To spíš na fejzíče asi hrát. Nejdi, pak tam dole, jo? Babi, hrát! Pojď napadej! Pojď ven! Musí Slávo. Vede. Pepo, pojď do měňu. Pošíjala! Tomáš! Jebuj to! Tomáš, pojď! Tada! Dobře! Za sebou vylez, Lukáše! Viktor, to bude záda, jo? Nevadí, mě to zavřený, dobře. Davido, pojď kousek vej. Bacha na to propadání, co si tady. Lemi, zavře, pojď. Lemi, zavře, pojď. Dobře, Lemi, tady jenom. Nevadí, Lemi, jenom zavři, Lemi, pojď. Lemi, pojď pusu do toho středu. Bracho, pojď tam posunout, Pojď, Sám, ale hoši ty vole, tak tam může být mezi 4 a 2 zelený volný. Šipan, lajna! Daj! Hej! Čole, Vašku, jak to vyváží někdo v tom prostředku, už musíš do strany a ve sprintu, jo? Uděj si klidně v oblou, pak se tam vrátíš. Pojď, dobře, bábino. Ty jsi to říkal, rovně to prostě nešel tomu Slávovi tady. Slyší na odražku. Slávo, víš tam, malý. Nebo Roman, víš tě to jedno. Tak na odražku. Takhle bylo jako na odražku, tak. Marča, dohora, doprava, doprava. Hej. Už vidím, jak se rozebíjá. Jsem rozdělený. Všechno? Takhle? Ne, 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 ne,
Jo, jo, ven! Jo, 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 Pojď babi, dělej, zvykli to, Zadav, Sorry, Dave. Valič, valič! Tam se vyžele mi za tebou. Pojď, tak se projďte nějak. Sám, sám, to. Sám, sám, sám. Hej, hoši! Ne, ale musíte mít hráče! Kurva, já. Hned, jak máte. Jste hrozný! Nevím, proč tady Roma napravo, vole. Romane! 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 Romane, já ti nemáš žádná rovní, Romane! A jí hrajou jednou útočníka. No, co? Tak když jsem já nevím, tak on tady nemůže být nás. Stavu! Nebo jste se s tím zahrajte! Pojď, Venco! Zára, dobrý. Stůjte! Hoď dělá! Hoď dělá! Hoď dělá! Hej! Zatáč! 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 Hej! Zatáč
Hej, kluci! Dobře, dej dva!
Ne, ne, ne. Tu tady jedno za něj! Počkej, nech to! Co? Na víno není. Co já jsem neviděl, já jsem to naslepo. Kurva. Sám otoč. Pojď. Záda. Hej, ruka! Ale tomu obcházíte obcáj, ty je to dva metry. Ruka, to zvěděte, hele! Míšo! Když se nezapojí do hry, není to obcáj. Co je, no? Pořád to je, to se kontinuje. Ať se rozcvičí pořádně. Hej, pane, dotočíte obcáj! Romane! Ty vole, taky půjde do vápna! Já nevím, jestli jste tam nebyli v té kabině. Oj, hráč, oj, lidu. Romane, po 16. Jak je tam? Sláva, vole, Davide, vystup! Proč si to nerazíš, kurva! Pojď tam, Vašku! Ves! Zada, babi, zada! Hodej si, otoč! Rolik! Babi, výborně! Sám, ani záda! Sláva, Roman! Bez faulu!
Jste dobře, jste dobře, Davide, nemusíš couvat, Davide, kam souváš? Ať už vezme, vole! Jsme úplně dobře, Pepa. Já mám v píči zadní stehení, já nemůžu už, vole. Vždyť se tato tam nebezpěl. Je to úplně jedno, urádní Roman, vole, přijdu. Sláva! Nemají žádnou podporu, ať tam se chytají ty kráby, jo. Kubo, nikomu nemáš! Sem! Jenom do středu, jenom v tom kruhu, nenapadej je. Vlaku, hej! Podrota jenom tam. Podrát! Vesel! Sada! Výborná! Kety vám to, kety! Hlavy! Michale, to je strašný. Tady pojďte na půlku, jo? Mišák, už jak to máš tady, jo? Máš nějak moc povinností, Lukáši? Pepi, jak to vypadá? Já jako v klidu můžu, ale nemůžu do náběhu prostě, no vole. Tak to ještě necháme, pak si řekni, jo? Jestli mě do v tom pítra ještě jednou, tak je hotovo. Tak jak chceš, řekni si, Pepo. Ale zase si vysoko, hele, zkaždý na mě, tady u hlomočí, ho ten nebude vysoko. Rád už zase, vole. Buď s ním. Jeď, jenom. Zára. Pojďme, Pojď na to, hej, vylez tu, pozor, hlejen. Kdybych chtěl vykopávat. Hej, druhý zase, Romane! Hodíš a pojď moc rozehrát, můžeš se! Martina na beka, jo? No. A šel na pravýho.
Mám jít teda. Ale jasný, vole, hraju. Hraj! Kluci! Hraju! Zbavni, stavni, stavni! Kluci, hraju, tam hokej, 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 tam ty už vidíte, vole, chybí mu u druhýho, kurva, vole. Kudu, a ty pojď. Kudu, kde? Tak, tak. Doma, tak pojď němu. Ať se doma někam posuní, ale už. Ale proč to furt děláte na ten střed? Vysvětlete mi to, ty vole. To kam to uděláš? Kurva, vole! Vrát, vrát! Já to Já to furt dám. Romane, ale poteď, vole, teď jsou tady 2-2. Ty 12 jsi tak, vole. Lemi, výborně. Tak si ho tam pokud nějak pobíhaným zápasem. První centr v sezóně, Lemi. Ještě levo.
Čekáme, kdo jsme gůlu dostali. Slavek! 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 Slavek!
Tam. Roli, roli. Pojď na den. Roli, ten. Tome, záda. Klidu, kluci, nech to ať hraje, jak chce. Dobře, Slavo. Věď, věď. Tak ty nejdi. Pojď do něj! Co kurva! Ne. Tak. Bez falu, píši, píši, píši. Výborně, odpoda. Pojď! Daru, daru. Hrady! Hrada! Moje, druhé, hej! Sam! A, škoda. Nech to do rohu, ty vole. Pičo, proč to rychle do rohu, ty vole. Nech to na roh! Můžeš tohle mi, můžeš. Jenom dlouhá musí bejt. Můžeš. Dobře. Pojď, Lena. Přepáne, pojď! Tam. Já si lidi to prohodili. Pomáhaj, pomáhaj. Dobře to je. Tady, tady zůstaň, zůstaň tady, já ti to prohodím. Ale můžeš, tak ono, pojď. Tak, výborně. Ono, perfektní. Pojď tam. Hej, hážo, na vás to dá. Hezky lukni, jo, to je ono, Vašku, to je ono. Mamo, pojďte si sklepnout. Budem nakupávat. Mamo, bylo to dobře, narážička, ty jsi tam jenom. Ne, ale je to přece super, tak nám přečíš nejvícky. Ale, přestaňte o tom, než to víte to. Narážičku udělali dva, dva. Krásně. Slavoj, nechceš? Slavoj, nechceš tam? Nechceš tam? Nechceš tam? Tady je, jsou tady dva. Ale víš to, ale... Zápno ještě! Víš to, než ta akce to. Vašku, Vašku, ty si! Potal! Ne, pomalu! Hej, babi, zajď, babi, zajď trošku. Sám, já trošku. Tady tam je chodí rolečka. Dobře, Davide, děkuju, výborně, Davide. Dobře jsi viděl, Davide. A on mluví, Davide, na svý, jo, v klíku. Dole, jste se zbláznili, ty vole. Pojď, babi. Píčera šuci tam. Tady je to, že se pozice vrátíme do prdele. Ne, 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 to je to normální, to se mi všechno. Jo, přesně, až tě ho předběhne, to není normální. Zádu dva. Krásný balón. Ty to říkáš! Kluci, brán. Dobře, ale! Nevadí, ale to ne! Pojď tam, vracečka! Co vej, co je? Vracečka! Protikou! Peťa! Musím! Daj, pojď, táhej, nejdou! Dělej, táhej! Můžeš! Můžeš! Ty vole! Ech! Kubo! Ne, seberu a hned to musí letět jako do úhlu. Ale nevadí. Pojď pátku, já se napíšel, tak tady jdu. Tady jsem šel, to tady byla svoboda. Jdu. Prosím, když si prstek jednou vlastně běhejte teda, než to nechápete, vole. Se posouvat. Pátku, klid, je to dobrý. Vy chceš pozbuzovat, kurva, vole. Každý svůj pravdu, vole, a nemůžeš nikomu nic. Za tebou je, ven co? A ty musíš! Ven je kámo! Hezky. Dobrý, jdi. Dobře.
Stoj! Ne, dobré! Jdu tam! Hladej! Ze středu! Fedyku! Nevadí! Čepo, máš si toho trošku! Tyva, to je strávodná. Jo, začalej! Pojď hrát, prejď! Ale stejně tam byl okrok! Ne. Tomáš jí nebyl. To mi jde! Ne, to ne! Dneska ne. Hodnu, ať už bude tak sám. Nebyl. Ty si je tam nejsi sám, to půjde do prostřed. Ať se se má nechat dohrát. Hej, votok! Ale nevím, jestli bych to pak zvednul. Pojďte ven! Nová sláva. Hej, máte dáme váhej. On se šikovně vrátil na svůj půl. Jo, přesně. Jako Lajna by tě asi dal. Jo. Lajna měl tam ramena. Bez salu! Nedávej! Pojďte, jdeme krokem! Uj, vole. Hej, kapitán, hej! Pojďte zase ven! Sam!
Ale vole sláva, vole ten balón, já prase, vole mladý mu vaše. Prosím, co to je za balón, dáme ti šíru. Vole, sláva, díky vaše, vole. Ne, to jsem prořešel. Tam jsou prostory, kdy byly pasy. Ne, to je normální. To normální, já bych tam dovolil. Každýme jednoduchý balón tady. Vole, ty vole, to nemůžeš takhle, vole, to tam. Já vím. Ale už jsem to dohodu, jo? Ne. Byli jste zpátky a podle když je velmi nevýstav v balonu, tak se to nepíská. Ne, píská se to jenom v případě, když je výstav. Jak ti to příště píská? Ale nemáš tam výstav. Já se chci jenom vysvětlit pravidlo, jako já si myslím, že když vytře si můžu točit, tak to vždycky umíčené píská se to píští. A to odrazí kamkoliv. Kdy by se měl odrazil mě do jasné šance. Roman. Vrátil si propisku. Pane kapsle. Pojďte hrát, hej! Ale pojďte, vole! Tak pojď ven! Pojď, ale mi. Pejta. Tak. Tam. Pojď tam věti. Sám Tome. Pojď, Jara, do lejny. Jara, ještě. Jaru. Jedu. Sám. No vidíš, jak zohl. Pojdeš to ubít. Zara. Temperament. Ale to mě ten zahávat.
Zabereš pozdě, vole. A pojď tam, no, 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 tam, Pičo! Vole, se sami zavíráte! Pojď, Kubo! Hlavně tam jsou dva na dva nahoře. Já se znám. Máme balón na všichni zvou. To jednou nekupu. Maša! Morek, jeď do toho! Mě mě řvali záda, já jsem neviděl. Furt chcete hrát tam fotbal? Mě řvali záda, já jsem se nechtěl otáhnout. Já chápu. Nejsem 2 na 2. Já jsem neviděl taky za mnou. 2 na 2 jsme byli teď. Zelený druhý hodně. Tak byste skurli mě taky tak neotáhnout. A půjde. Vašku, stáhni to, Vašku, stáhni to, Letko. Hala, pravej kraj, Vašku, pravej kraj tam. Potem. Pojď tady! Můžeš to vezít, zůstanu.
Dobře, Pašo! Zara! Pojď tady! Štěpán! Štěpán je tam! Běžte do prděle, ty vole, stajti! Normálně běžte do hajzlu, vole! Ty čo, vole? Co chcete teď? Hozí! Mi neříkej tam takhle, vole, někdo kuva nemůže naběhnout. Já mám trvá, vole, 2 roky, než jsem doběhnem, vole. Pojď, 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 pojď k sobě.
Pojďte k sobě, ale hej. Já jsem to nebudu. Dole, dole!
Dole! Ne, nevadí, nevadí, nevadí. Tady je roli, vole. Přestaňte se to, hádám. Máte čas, ale můžete přestít a... Tak, vole. Jedu, pojď, hraj. Alečku! Hned je z toho, vole, nějaký závar, vole. To furt kupem, vole, jak vidláci, vole. Nemá. Pomalý záda. Sám, Peťo! Sám! Teď mu to dej! Výborně, to je bomba, vod! Počkáme, jo? Jo, jo. 12 za 2, jo? 12 dolů, jo? Jo, jo. Dva dobrý. Tak to, chudák mladej teda. To vůbec nejde dneska do píči. Jdeme do hry, jo? Ano, jdeme do hry. Kam až to vykopne? Mezi, hej! Mezi ně, tak... Znači, co ví, kamaráde? Sám, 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 sám! Stop to trošku, na vaši půlku běž. Mezi, ne zvenčí, ze středu musí. Tak, ze středu, tak. Ne, zvenku. Pojďte. Pojď, a vykopněte to!
Pojďte pod balón, pojď Lemi taky pojď, házej tam a zvoní vole, poberte to vole a pod balón. Tak, pojďme, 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 pojďme
To není možný! Vůbec se tomu ještě normálně dokáže smát? Tak si si vypusu! Pepa, uvidíte si tu lajnu. Ty čo, máš, že si směješ, jak ty kamarádi si mám? Ty čo, kumiu. Míša, záda, Kejta! Kejta, dáma, Kejpán! Kejta! No, to je to. Potom, doprava, doprava! Nemi! Daj! Otoč, otoč! Hej! Hej! Pojď! A já to skočí a dolů. Kridu, Petře, neba se tam s nikým, kurva. Ale tak, do píči, vole, neba se s ním, jo, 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 jo. Já vím, když se pak přidá, ale tak to můžu dělat, ne? Jo, tak ty mladý ukázal, vole, že to je potřeba nic dělat, nebude vám. Hrajem. Pojďte, vole, pojďte! Ondo, tady úplně krásně. Ale taky on je za mnou, já ho tam nevidím. Tak se vrátí, vole, jednou. Hej, přijde. Hoši, vás tam teď dost, tak... Pičo. On jde za mnou na lení, vole. Kubové, já se z toho poseruji, to není možný, přece vědět. Vaša, hlajda! Odpadly nohy, vole. Hlajda! To jdu, Pepo! Vrchu z klidu, vole. Tam se zamrdáte v klidu, vole. Pojďte, vole, pojďte, Lemi, pojď ještě. Já, Dobře. Ale dípe, děláte, jo.
ale taková to tak taková nějaká že jsou tak já nevím. Takhle jde, pojď ke mně, vole, ti s tebou narazím nebo něco. Já to nekupu na druhou, co to je, teď jako, že my to nepiskáme. Nebo ne, víte, jako, víte to úplně, víte to, co můžeš tou rukou udělat? Nic, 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 to půl metru, vole. Oj, babi! Ani kousek, Kuba! Ale je to pryč, hraj! Kuba, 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 doprava! Nevazdy, Jana! Zůstanu, Martine, zůstanu! Jarno, můžu! Vyčel! Mám záda! Kde ještě? Igo! Nevadí! Dobře, až to ubiš! Martine, můžeš dozadu chodit! Pojď, Martine, pojď ale! Ne, Ondro! Dobře, hej! Výborně! Tady, Kupáne, dej si! Dej mu to, Štěpáne, tady je, máš uvedliš! Aro, Tino! Pojď, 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 zastav se, pozor! Dobře, jde, pojď jenom posun, posun, dáv si prostor, prostor, výborně. Zada! Druhá, druhá, Pepo!
Přidáme, já se... Tak to ke mně, jo? Ke mně pojď, tady ke mně pojď. Přidá se spůjky, jo? Ten přidá se důj zrovna. Dobrý, no, pohodě, já jedno. Řekněte mi, kdo jde dolů. Dobrý. Můžeme do hry, jo? Tak. Tak si stoupni jenom k devítce, on bude chvíli dopředu. To budeš dělat gol, tak. Kolej, Ondro, ještě kolej. Budem držet klidně. Zada! Zada! Počkej, šestka, já tam jdu, 14 může dolů. 14, 6. Já to hraju jako skontrolný krok prostě. Lemi, zůstaň tam zádějš, jo? To Slávka, tady takhle budeš prostředit. Armin napravo. Takhle prostředit. Napravo buď, já už nemůžu. Nebo tady. Jo. Tak tady, tady Dominiku, tady takhle, tak. U toho, tady u toho nejvyššího. To už je jedno. No, ty taky s ním budeš běhat. Já. Pojď ještě, pojď ještě góly! Pojď hrát ještě góly! Nemusíme. Dobrý balón. Ne, pojď Kuba! Koukej, Keťa! Sám dejme, záda, záda. Michal ti jde, pojď tady. Výhoda! Kratší nás, Míro. Ondro, pojď. Pojď do hra. Hej, Kubo. Pojď, vole. Pojď ale, pojď Martine, pojď! Pojď takhle, pojď, pojď! Daj mi dáří! Záda, záda! Pojď se mnou pít. Dobře! Ještě pod Domčo, pojď! Těžký ty vole! Pojď, pojď, pojď! Pojď si to! Nevadí, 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 pohrá, pohrá! To bude zajtá. Počkej! Martin! Tak, výborně, Dominik. Baba. To je roli, půjde, to vydrží. Přidáme. Dobře roli.
Konečně tam je nějaký útočník, ty vole. Konečně něco koupí, vole. Ten jo? Už tady není, vole. Konečně vytáhne nějaký nula. Jdej Dominikovi, se ještě nemůže. Dominik ne. Taky minulé. Minulé. Tomhle tom západem. Jak se to přesypalo, tak tam byl. Jenom hroznou chvilku, protože pak to zase šlo zpátky. Brava, Marky, brava. Na míru. Pojď, Ondro, pojď. Míro. Máme nebezpečný. Dobře. Keťas dneska nenahrál. Až pak od toho jednoho. Tady toho jednoho bol a nejtěžší přihrávku, tady odsad. Na Pepíkovi na druhou stranu, ty si dává. A jo, to, tam, to byla jediná. Dneska to bylo nejtěžší. Pojď, můžeš jíbe, pojď! Tady, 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 tohle si chodí na máj, si jeho na týhle, a jedu s kauty, vole, 100 kilometrů. Piláci starý se nezbíjí, ne? Ty jau, mladý, vole. Tak po teď přehrát nemusí, ne? Kurde! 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 To je jak tamto? Vyní limit, se změnu nastavení. Vyního máš asistence, chceš čtvrtou, vole. Schválně, nechlehne. On ještě nedává ručí, že nic mu dělá. Upepi určitě! Nebylo to zastaveno nic, konec. Tak no možná na tebe, já jsem to jenom Já jsem říkal, že to je to, co jsem říkal. Já jsem říkal, že to je to, co jsem říkal.